Lukášem a Ondrou. Čau. Čau. Dneska budeme hrát... tak. Hej, kluci, pojďte do Battle Party Royale. On tam je nějaký koncert. Hyping now. Hej, pojďte do toho a vidíte to tam? Vlevo dole? No jo, vidím. Tak si to dáme teďkon, potom si dáme 1v1, otestujeme ty nový auta. A potom... Kámo, ty brado. Co je? To bude trvat zbytečně dlouho. Nebo se mám... Já se na to musím sednout. Já se na to musím sednout. Mě bolej nohy. Dneska. Ještě si to jenom nastavím tady na mém kompíku. Kompíutru. Kompíček. Tak. Hoši, jedu za... Já jsem omlouvá. A pojďte potom sem, tam je miliarda lidí, určitě. Na jeho důvodu. Ondro, teda kluci všichni tam jdou, takže Tomáši, čil. Hej, kamo, tam je ohňostroj. Ne, střílej po mně ty zachodožzone. Kámo, já tu prostě tancuju. What? What? Kámo, vy... skáče! What the f... v... Cože? Jo, no. Čau. Čau, čau, čau. Halo, slyším tě, Vojto. Ahoj, slyším tě, Vojto. Čau. Tam... Jsou tady 4 zprávy od jménem Vojta Lukáš. Tak. Kámo, to je dobrý. Hodně. Myslím, že jsou zakvěk, pořád to je. Hej, napište do komentářů, jestli se vám to líbí. Jsem zapomněla víc. Ne, já padnu. Já, co je to za kida? Co to je za týpka? Přebugnula se. Hej, do mě někdo střílí.
Ej kluci, pojďte hrát kreatívka. Je to nejde. What the fuck? Je tam 8 komentářů a ani jeden člověk, to je zajímavý. Mně se to úplně zabugovalo teď. Já jdu na stream. Teďka ne, ale doufám, že někdo přirazí. Když tak můžete se potom podívat na Tomášův kanál. Jo. I v popisku. Jeden člověk tu je, to je zatím dobrý. To je dobrý. Daniel, pustíš si na svůj stream? Kamu, já to slyšel. Proč říkáš no. Tý sekře, aby se koukala na stream? Pláčka! Ty nechceš, aby se koukala na stream? Kamu, tak jsem mohla, může, jako kamu, bylo takový. Kamu, tak jí to řekni, ale aspoň potichu. I Tomáši. Hej, já přečtu ten, jo, komentáře. Už dobrý, kamo, ne... Kámo, nevím, Ondro, i Tomáši. Zajímavé. Zapínám ty krátiska. Kluci. Hej, kámo, ten Relax Fit Jonesy, to je pěkný. Ani nevím, že má roušku, ale. Jo, no. Hej, kluci, mně to připadá jako Thor's Endgame. Protože on měl pevný mozol. Ej, prosím tebe, strašně zveme, tak se nás zkus trošku stišit. OK. Plánuju točit vlog z naší dovolené a budeme v České Lípě jezdit na kole, kempovat a tak bych ukázal, nebo prostě někde, tam někde prostě budeme. Do jiných čeho. Doufám, že se vám tenhle stream bude líbit. Vyjde ten vlog z ko, z toho, co jsem řekl. Ty maraton. Jedna ve jedna jedit parkour, ne, tak. Jedna ve jedna parkour, ne. Mě nedával jedna ve parkour. Čau, kluci, čau. Okay. No, nedoskočím už, bohužel. To je easy parkour tohle. Stop, zavolím. Škat? Ne, já jsem to malém dávala. Nice. Uiii. Já jsem tam. Takže jsme tady všichni vedle sebe, to je nejlepší. Ne, já jsem s Honzou. Zatím nice zrovna. Kamu, tady tohle je miliarda. Ne, tak teď jsem věděla. To bylo to. Vybrali jsi s ní všechny, kromě Heaveny bych dal. Já bych dal úplně všechno. Tak jo, tak okay. Já si beru Heavy. Ha, no. To jsem nečekal. Tak jsme to řekli. Honzo! Hej, ty jsi teď po mně šel, tak jako... Kněví. Stav sebe, to je dobrý. Já ti nechám, jako. Musím ležit, jdeš po mně. Jo, Honzo, ale ty jsi říkal, že nesnášíš kombatku a máš zase kombatku. Tak jako... Ej, když ji nesnáším, tak si ji můžu vzít, to je logický ještě. Čo? Já nemám bot, nice, heavy. Já nemám sniperku, mám problém. Kamo, tady u mě je miliarda sniperk. U tebe jsou sniperky? U mě je skoro všechno. Já jdu za tebou. To bylo kde? To bylo tamhle? Tady jak jsem. Ale já jdu za tebou. A prosím nezabij mě. Hej, Ondro, kámo. Co je? Co jsem ti udělal? Okay. Ondro, jak chceš? Příměří s tebou nebude. S Tomášem kdykoliv, s tebou ne.
kámo, to není fér. Jasně, tady bodka. Tohle to jsem chtěl. Kámo, poškvrnil jsi svoji krev, sám svoji. Sebo, sám. No, tak jako. Tak jsi si refight, ne? Jako, já tě naštvám. Mě? Ne, je, tady toho týpka, co mě snipí. Tak promiň, že jsem chtěl taky být na streamu, tak já se líbím a můžete být na streamu sami. Pokud vám to tak vadí, že jsem tady. Nevadí, prostě říkáš. Kama. No, Honzovi. A co jsem zase dělal? My se zahádáme. A kvůli čemu? No. Právě, jedna ve jedna. A já jsem ti dal jenom hlavu. No právě, protože jsi mě ani nenechal třeba něco ukázat. Když ty chceš něco ukázat Tomášovi, nechám tě. Když já něco můžu ukázat Tomášovi. Ne, tak mě zabij, dělaj. Proč? Zabij mě. A už koup, hej. A teďka všichni proti všem, toho nejsou jedna ve jedna. Kam odkud? Jo, tady seš. Dobře, Honzo. Tady, pokud jsem někoho podkopal, tak se omlouvám. Málem. Ale teď já chci, aby Honza jako udělal, jakoby, že je fakt dobrý. Najdělám si srandu, prostě úplně na blízko mi to najde, jak mi to šlo dřív. Já se to vyměnit tam, babku. Za co? Za pumpu? Za pumpu. Já lepší. Já mám další kombatku. Já jsem lepší. Že kombatka je rychlá, to pak není brokovnice. To je pak spíš taktický jasný. Nesnáším tě. Mě? Proč všichni berou havinu? Já nemám havinu? Ale mě to zavis sniperkou jde. Mě taky. Tak jsi mrtvý. Ježiši mare, to jsem si vymyslel nápad. Rychlo. Je. Kdy poskupil? Ano. To nevím. Já možná omylem. Tak co, odkud za mě půjdeš? Yes! Au, to bolelo! Jeden člověk, dík. Stream z Bravka, podle mě ne. Protože Bravka je buď na mobilu nebo na tom a já to natočím na PlayStationu. Kdyby to bylo na PlayStation, tak klidně, ale... Jako tam letím na komp, jo? Ale ne na PlayStation. No právě. Kamo, já jsem ti dal damage. Dal jsi mi damage. Ne, promiň! Skvělý.
No, no, to jsou ty vaše heviny. Omlouvám se, že vidíte tohle černý do dalšího streamu, to opravím. No, to doufíme. Já jsem se na to dívala, vadilo mi to. Ježiši Maria, já jsem takový levák. Pane bože. Že se jenom na desku kluci do Fortnite jako kluci hrajou Fortnite díl jak já, takže ty že... Jeba jako vážně. Hej, zase mezi... Jsem... Hej, já ti dám mezi nohy, co to je? Hej, zase tě netrefím, co to je, znamená jimám. Komu dobře, Andřej? Tak jde pak je Ondra vyžírač. Dobrá hovíška, co? Ondra perfektná kam. Kde je Ondra vyžírač? Na snipe mě. Já rád snipe, ale nevím, co to neví. Já sleduju. Sleduje nás Vojta Lukáš. Zdraví nás. Okej. Okay. Děkujem, vlastně díky. Můžete dát Tomášovi odběr, prosím? Bude ano, to mě to potěší. Nepřijďte se mě, prosím, proč mám jedno video, nestíhám to. Dobrá, Ango. Pěkná hlava s díglem, co? Tak ale teď... mě se to ani teď neukázalo. Teď se podá Tomášek buftík. Mě se to padlo. Ne, kamo, mě se to dopadlo. Sakra. Můžu to máš štěstí, že tu není půdy nič. Ne! Mě se nasprejuje miniganem. 20 zpráv! A co přes... Hej, prosím tebe, to je voice chat. My si nevoláme, to je voice chat ve Fortniteu. Ano, to bys ve Fortniteu. To je zabudovaný mikrofon tady v ovladači a kluci mají normální mikrák, buď na sluchátku, nebo v počítači. Prostě já mám sluchátka, no. Já taky mám sluchátka, no. Já ti dám malém hlavu. Jo, ok, dobře. Že kdybychom si volali, tak by musel být mobil u toho a bylo by to strašně blbý. No prostě jako klasický, nějaký slovný YouTube. OK, co tady se dofatím? Je tam jeden člověk, super. A 24 komentářů, díky. Děkujem. A ta hlava se vedla, kamo, ta hlava byla unikátní hlavička. Plesko! Ne, jenom jedna věc, jo. My zítra všichni tři odjíždíme pryč, jo. To je nejlepší. Já jenom Tomáš, po to... Ondra zůstává. Ale OK, jako, ale jedeš pryč. Hej Tomáši, jako... Já mám stán. Já jedu až to. Já mám, nechtěj vědět, jak mám velký stán. Nechci to ani vědět, hele. Kdyby tam nebyla ta předsíň, tak, tam, tak se tam, tak je to, tak to jde nazvat garáží. Je to jako vážně. No jako vážně. Tak co je z nich to vyhraje? To Honza, ten je lepší. Au, to bolelo. Mně to bylo jasný, že to řekne. No jo, no, Honza vždycky říká, au, mě to bolelo. Au, to bolelo. Sorry Honzo, sorry, já au, jsem... to bolelo. Sorry, Tomá. Mně se již nestalo. A
prostě bevek, auto bolelo. Ne! Kamo, Tomáš, zrovna na tebe namířím. Jaký fajt tam máte? Sedím s... Co? Z toho Tomášova smíchu dostanu... dostanu earche. Kamo! Asi kolik máte kilo, já mám jeden jedinej. Já mám 5. Honzo. Já 3. Teda 9, pardon. Mně to bylo jasný, že má strašně tolik. To je anglický bolest. Tu ucha. Ne. Já jsem to zvíc. Ty Tome, sorry, že tě pořád zabijíme. Spíš já, ale ty prostě pořád chodíš vždycky do mě. Malíček padá dolů. Já nejsem malíček. Jsi malček. Díš, že jsi mi prozradil moje jméno, zatím mě nikdo neodhalil. A doufám, že mě ani neodhalí. To je stejný. Právě proto mám marshmallow masku, aby mě nikdo neodhalil. No, aby jako... nějaký hacker neviděl, kde bydlí. Ano. Nechci pak přijít do svůj PlayStation. Nice! Level 137. Já mám level 50. Já mám level 98. A mě si oba dva dozáky těch lidí. Stop! Kolik jsi to HP? Já ti šel dozad. To má ještě zabil ze strany. Já jsem šel ze strany, já jsem nešel dozad. Že jo, oba dva je to po mně, mě to přes vůbec nevadí. No co, to je dobře. Jako vážně. Udělám video o DH, ale Jana Malčka je extrémní. Tady prostě snažíme to máš. Ne, kamo! Proč ta snipa podkopává? Já bych tě jinak trafil. Proto jsem říkal, že aj dokážeme heaviny a vy ne. Tady máte důkaz. Proč jsem to chtěl? Právě, protože heaviny jsou sice dobrý, ale vždycky někoho podkopají, což je blbý. No. Já jsem utek. Aaaa, jde tady! Kolik jsi zbyl HP? Nevím, ale fakt nějak málo. No, to jsem věděl, že řekneš. Já nevím, nějak málo! A dobře ty. 12 kilů, vyhovující. Já 8. Já jeden furt. A to jsem byl já. Ty vado! Ty slota. Já to byl. Co má jsem tak špatný?
Ježiš, já fakt neumím stavit. Ne, sakra. To vaše jsem netrefil, kurně. Ondra, tě nesnáš. Já jsem tě nestih vyplankovat. Když tak už mi je 10 dní. No jo, mě jde pro 9 a 11 měsíců. Neklopurn tady od toho typka třeba. Ne? Jak to, že tam nešla postavit platforma? Perfektně, tak já jdu dolů. Já jsi přesně tam, kam jsem tě chtěl. Tobě bude 10 za 10 týdnů. No za pár dní. Komu dobrý? Já jsem ještě stavět. To je vypínání z fleku tohle. Kamu, já prostě nemám štěstí, on se to máš u mě, to nebude prostě. A proč by taky u sebe byl? Ty killy, nemám žádný killy. Kamu ti mám říkat ty, já ne vy? Kamu ti máš, kolik máš killu? 8. Harry, kolik mám já Vyjdeš? Jako? 1. Ano, uhoď to. A pojď to má snipe mě. Dělej. Chtěl se trefit. No já ti dám hlavu. Já on zanech mě, já chci, aby mě zabil Tomáš, prosím. On... Jo, tak už. Já jsem mě trefil, ale. Ne, tak počkej. A zkus mě trefit. Kam ty si musela chrát vyskočit? Já chci fajty. Já chci fajty. Udala... Tome. Jsi tak špatnej. Seš? Máš špatný aim, no konečně. Ty vyžíraš, máš špatný jsi mrtvej. Jsi mrtvej. Je. Yeah. Kdo to podkopal? Jujky, já nechtěla. Ne, kámo, pro, já nesnaším kombatku, jak je na dálku. Ona je úplně stupidní. Tak proč jí bereš? Já ji nemám. Já jsem ji vypnul, já jsem totiž vypnul kombatku. Já nesnaším kombatku, protože si všichni mý kámoši berou. A protože mě s ním pak vypínají. Já nechám ne, to, ne. Protože kombatka je jenom pro, na dálku spíš. No na blízko. Na blízko dává maximálně 180 do hlavy a to je všechno. Ty dealere. Tady to bylo takové... Tak kam to bylo fakt dostý. Kam to jsem jako fakt nečekal, že dáš, tak, že to toho dráš. Tak pardon. Jsem taky? Hm. Jak jste vysoko, takhle vysoko, tak já budu takhle vysoko. Kámo, já nebudu hrát, když si budete někdo brát kombatku. Já nebudu. A proč? Proč si nemůžeme brát kombatku, když ji chceme? Já, kluci, já vím, ale jak... Tak to je fakt o ničem. Tak můžeme hrát cokoliv a vždycky prostě dostanete to, co chcete. Jo, prohraj, Ondro. Sakra.
Yes. Jdete po mě oba dva, no není férový tady to. Ale to není férový, že vy dva máte kombatku zase. Tak to je tvoje vina, že ji nemáš. Protože je nůzka. No jednou jo, vždycky říkáš, já tady miluju kombatku, kombatka je nejlepší. Já, to Ondro, začni se chovat, to je normálně. Já se chovám normálně. Nechováš. Který máte kill? Já 10. Honza? 15. Kdo dá první 20 killů, tak vyhrál. A půjdem pak otestovat auta do skladu. Přesně. Já se neumím trefovat prostě. Ale jako dýdí. Kamu opovat se zabít kombatkou. A se mi rychl na tebe. Yes. 16. To prkně mi pohledy, já se na to vykašlu. No vidíš, takhle se cítím já, když mě zabijete kombatkou. Doprkěný ohrady tu na hykem. No jsem myslel, že jak... Au, to bolelo! A je, já jsem se bála. Já už to nevydržím, tady se vůbec. A je, já jsem se bála. Víš, co to dělá? Tak se tam vypojte se. Jo, to jsem nekonečný. Aj ty. Kámo! Já se budu navíc. Já! Jseš mrtvej! Nemožný tohle. Co je nemožný? Tak jsou dobré. Hej, jo, jděte po mně oba dva, či jo. Au, to bolelo! Ty to neznáš, jak to máš. Yes, je to tu! To nejde, když to někdo to nejde. Yes, kámo, yes! Já jsem jak to fightím. Nyní máš kilu? Jo, 19 nebo 9. Kámo, to je nefér, když máš 20 kilů, 20 kilů. Tak končíme, jdem na auto. Máme 21 minut, já to líbuju. Co? Točíme už půl hodiny, ještě hodinu 15 minut. Rýmujeme. A bude. Děkuji. Kámo, já chci takhle věc to... Chci koupit tady. Fajn. Hej, neříkejte, nepište do chatu, co jsem udělal. Ne, to se nestalo. Pojď vám. Zbývá podělaný level. Tak pojďte. Hele, taky vezmu. Honzo, ale nastav tam ty sklady. Jo, dá.
A vadáme do plezentu. OK. Ňam, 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 ňam. Ňam, ňam. Muziku nepouštím do pozadí, bohužel se ještě tak šumpnu. Kolik lidí na streamu? 36 minut. Lidí na streamu, v tenhle moment 2. Vojta, Lukáš a? Nevím, já to nevidím. Já vidím jenom, kdo píše do chatu, nevím, kdo je, kdo mě sleduje. Kolik je vůbec, kolik komentářů? 30. To like už. Kluci, padáme někam, kde jsou 100% auta. Já padám do Kregy. Hej Tomáš, já máš splněnou, máš splněnou tu challenge s tou lodí tady? Ne. Tak ji potom splníme, ale musíme jít nejdřív do Kregy. To se nám... Pak čmajznem, potom jak půjdeme už pryč, tak se čmajznem na tý auto a... Pokud to na tý auto nevezuje. Takže já to nevidím. Už si padám tady na kopeček? Jedu semka. Jedu sem. Mám M-ku zelenou. Já mám zelený SM-ku a zelenou huntingu. Neříkej, to je lůdce. Ty to máš blbý, my jsme zvyklí to říkat s Tomášem. Že pak jako mě to přijde na nic, vědět, jaký má lůd. Že pak třeba až bude mít někdo prostě zlatou zbraň, tak se na sebe naštvete. A nechcete po sebou hrát, protože vy si budete myslet, že ten druhý má hacky. On to je můj dům tohle. Nezem. Wow. Michala, mám zóna. Vidíte někdo? Hej, já ne, Tomáši. Týpek? No. Tady. No. Ne, ne, ne. Hej, Tomáši, pojď, uděláme tu challenge. Pojď za mnou. OK. Tak běžte, já budu lootit. Tamhle je ta spotopená loď. Vím. Pojď za mnou, Tomáš. Jde to do bílej, jedna. Já už vím, kde jsou ty součástky, jo. Jedna je tam, no. Je, kud jsou u mě, jsou mě klasy ještě. Tam se vystavíme. Ty tu challenge tam, máš hotovou? Jo. Já už nemám matro. Já mám. Kamu, kolik těch týpů tady je? Mně je dalších na klej. Kde je to? Kde to je? Ten. Je tady, tak moment, tak já jsem... Tak stav. Víc už nemám, počkat. Asi ještě proto dojdu. Mám benzín. Super, tak ho vám řekním s tím na ten klimat. Pak s tím nabombáme autíčko. Tak. Jdu za tebou. Jo, ty už tam jsi. Co nejde nic s tím udělat? Vidíš tam na součástku? Jo, tady je ta součástka. Tak na ní dáme. No.
A nepíše ti to tam Ečko nic? Ne. Tak Tomáši, pojď za mnou. Se podívám ještě do té lodě. Protože podle mě tam se musí startnout challenge. Pojď sem. Naměv na to a podívej se, jestli tam něco není napsané. Rock and install mission. Takže musíme jít na to. Tak a teď musíme jít pro ty věci. Tomáši, jedna věc ještě tady pod tím šutákem. Tady někde seber tu věc. Tady někde bude potopená pod tím. To prostě tohle má. Tak pojď nahoru. Jako nemám úplně nejvíc matra. Já mám stopáde. Já mám 30, já mám 46. Kam mám jedu na... No. Kraj. U vás je týpe? Můžeš to sebrat? Jo, už to mám. Tak a teď běž tam, kde jsem ti to označil, tam. Jaká ta huntinga? Ne, Tomáši, pojď tady. A tady někde mám bude něco potopeného, já už to mám hotový, já to nevidím. Tady někde, jak jsem, tak to tam prošmatávej pomalečku, choď a takhle a potom... Já mám fialovou boltku. Hej, Tomáši, pojď za mnou. Tady pojď a ponov se jakoby pohledem dolů. Jakoby tak a podívej se nahoru. Airdrop u nás. Vidíš někde potopený ty? Tak nic, pojď ještě za mnou. Tady takhle bude třetí ta ještě věc. Takže to bude prostě taková bílá věcička. Co já jdu pro tady, airdrop. Tady? Ona tam není schopná. Není to tady třeba, bo někde to tu musí být. Kluci, otevřel jsem jeden airdrop a nevím, za co to mám vyměnit, tu P90-ku. Kamu, pojď Tomáši, my nestíháme. Zóna. Uděláme to jinde. Jo, já ten benzín vezmu. Tipci někde. Na skála. Jeden týpek mě v noh. Ne, kamo. Jdu pomoct. Aura. Aura je knok. Yes, auto. Ty znišil auto? Jo. Kamo, tak tady je týšku. To jsou skvady vlastně. Já vím. A neberte to auto. Ne. Okay. A ještě jeden někde. Tamhle. To
Do modrej dostal, do bílej už. Podal. Má to killím. Dneska. Kolik máte killů? Já 4. 5. Já 1. 2. Tak ty doma? Kdo máte auta? Ne, kamo, já budu prosím. Jo, protože já chci být vzadu pasažer. Tak. Počkat. A rozbíte si v okno, pak bude tam moc to... Tak, rozbíte. Jak se to dělá? Zamíř. Já zamířím, ale nic to nedělá. Mačkám to pravím, ale nic to nedělá. Levý musíš. Já vím. Teď jsem to udělal levým. Kamo, nic to nedělá. Mě. Hej, kluci, výměna. Berem taxi, protože to má ruchlou gumu, toto. Tak ho nevím, nesu rád. Kamo, mě to nejde vyrazit. Natankujte to, prosím, někdo. Nezvím. Au! Au? Nastupovat! Pojď! Ondro, pojď mi dozadu! Jít si někde. Nastupovat, nebo my jedem bez tebe. Tak jeďte, ale já nechci být jenom to. A už já chci taky fajn. Nazdar. Dobro, Erdo. A to nejde. Pojďte taky pokci. Když furt žiješ. Jsi myslel, že by to dá... Jo, typci u nás, to je nejlepší, v autě typci. No stres. No stres, Ondro, nastupovat. Ty děláš, ale já nebudu moc bojovat. Jak se vzdělejte vy, blbci? Kámo! Kámo, what the fuck? To nešlo. Kámo, to nešlo z toho důvodu, že všichni šli do auta a jeden týpeček prostě ne, já jdu platit na trajera. Ne, kámo, ale ty taky by bylo dobrý, kdybyste nejezdili jenom v autech. Jako sorry, ale vy musíte jezdit jenom v autech a musím... Kámo, protože to je novinka, nás to prostě baví. Tebe baví hra s kombatkou, nás baví prostě jezdit. Čau, já budu končit. Čau. Já bych si pohledám ještě jednu rychlou hru. Jednu? Já bych si dokončit. Já si sebou dokončím. A teď mu daj někdo hlavu tomu Vítkovi. By byla karma. Kam padáme? Kam chceš? Abych teď... Já bych padnul zase k radě asi. OK. Další level. Ty auta, ty auta, ty auta, v kterých jsou,
ty jsou nejlepší. Kámo, oni stavějí v autě. What the fuck? Taky hustý, jako. Wow. Takovou spadnou. Já si řekl, takovou spadnou mi spadne. On plítvá matro místo toho, aby zjistitkal matro. Časně. Au, to bolelo. Kámo! Já budu stichem. Čekáme 3 minuty. Hej. Kámo, dej return tu lobby a dáme nový stream. Ne. Kdo to je Kvído? Co tam Kvído? Ano, kdo je jiný, hele. Omlouvám se za to je moje morčeno. Ale prostě Kvíka. Hej, ten důle. Hej, kamo, dám T-Rumble, protože já chci dát ten level a T-Rumble se hodně fajtí a já mám... Honzo, kam jdeš? Já pojedu někam do jižních Čech, protože... Já taky. Já pojedu na kemp. Já jdu do Lipna. No, respektive do přední Výtoně. Kamu, proč mám... Proč kam jdeš? Au. Já jsem kam od tvýho jména měl level 1, jednu chvíli. No se to čeká, než to máš. Dneska jsem hrál tím Rumble. Teda jako lidi mrzí mě, že teda Ondra nás opustil. Ale hraje ale je Lukáš na tom. Kam chceš jít? Jo. Jedem, já jdu do lejze. Já musím končit. Musíš? Jo, čau. Tak, kde se někde zauvidíme. Čau. Dík, že jsi přišel na stream. Jo, děkuju, že jsem mohl být zatím. Čau lidi. Čau vás. Čau. Vy už jdete? Že už říkáte čau, oto? Dneska dáme ještě nový level. Au, kam ty nám chtěl strašně... Hej, co se to děje? Jsou live hacky rovnou. Nejsem hacker, ještě. A dík, že jste přišli na stream, doufám, že se vám ten stream líbil. Budu rád, když tady bude hodně lajků. Nezapomeňte dát like. Co se to děje?
fajti. Ještě jenom doufám, že se vám to tenhle stream bude vidět, pokud jo, tak mě samozřejmě dát like, odběr se zvonečkem. Jestli už ten odběr máte, tak jsem za to velice rád. Doufám, že se vám ještě video bude líbit. Nezapomeňte odběr se zvonečkem a samozřejmě to poznáte dál. Na mé kanále už jste, mohli jste, můžete přijít na Tomášu, prosím vás. Bude za to moc rád, dejte mu tam odběr, má tam jedno video, nestíhá natáčet. Kdyby vás to zajímalo, proč. Thank you.
že jsem... 14 dnů a ještě tady den. Moje skvěle se popravdu vrátilo to. No, doufám, že vám ještě ten stream bude líbit. No si toho vážím, když tam bude co nejvíc lajků, co nejvíc ohlasů. Nesnáším tě. Nesnáším tě. Dneska co ještě dobrou výbak si to bude.
ještě jednou vám, že se nebudu hlíbat. Vidíte, že se to vysílá. Ty. Auto. Pardon. Já to líbuju, díky, že jste přišli na tenhle stream. Už streamujem hodinu a 7 minut, tak. Ještě jednou doufám, že jsem vám fakt ten stream líbil. Ještě jednou doufám, že se vám ten stream líbil, pokud jo, tak můžete dát. Tak dík, že jste to přijímali. Díky, že jste přišli na ten stream. Jste boží. Čau. Čau. Videoklip. Pardon. Postavit vysvětlení.